Jak jsme na tom dneska? Dáme si gumičku, malou gumičku, velkou gumičku, necelých 30 minut cvičení s malou a velkou gumičkou. Samozřejmě, lehce rozehřejeme, protáhneme trošku mobilitu, takže začneme na zemi. Ruce za sebe, znáte, nožky od sebe, hip opener, otevřený hrudník, jedna strana, druhá strana. A jedeš. A zase vlastní muziku naplno, vlastní hudba. 3, 2, 1. Super. Nožky od sebe. Jdeme pouze jedna strana pětkrát. Pojď. 5, 4, 3, 2, 1. A vyměň. 5, 4, 3, 2, 1. Nožky k sobě, ruce pořád za sebou a jde pánev nahoru s výdechem, ucítíte ramena, hrudník. Pojď. 5. Jdeš zpátky dolů. 4, 3, 2, 1. Super. Půjdeme nožky na zem, 90 stupňů, ruce za sebou a zvedneš na patu. A jdeš zpátky dolů. Pravá nožka, koleno nahoru, na patu a zpět. Pojď se mnou. 3, 2, 1. A vyměníš. To samé druhá. 90 stupňů, otevřený hrudník a pojď. Pata, zpátky. Zase a dolů. 3, 2, 1. Super. Do pozice prkna. Jdeš pořádný krok dopředu, otevřeš hrudník, podíváš se za rukou, jdeš zpátky dolů a ještě jednou pojď. 5. Pod hrudník. 4. Pojď ještě. 3, 2, 1. Super. Vyměníš nožky, pořádný krok dopředu, ta samá strana a otevřeš. Pojď. A dolů. Pojď ještě. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Kolena na zem. Doplníme tekutiny. Trošku se zahřejeme. Půjdeme nahoru a půjdeme jenom na místě jogging. To znamená, běžíš na místě. Nádechnu sem, výdech hustý. Pomaličku zahřejeme, zvedneme tepovku. Klouby, kosti, ramena, svaly jsou připravené na posilování. Tak, jenom zlehka. Super, nožky od sebe, pojď. 10. A dřepy. 9. A 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1, překřížíš paže, otevřeš hrudník, svakneš lopatky k sobě, nádech, výdech zhluboka. A pojď, 5, 4, 3, 2. A poslední, super. Jsme ready? Jsme připraveni? Takže, jdeme první. Malá gumička. Na stehna. A budeme co? 30 vteřin pulzovat. Takže nohy půjdou od sebe, rovné záda a pulzuješ. Zady tlačíš za sebe. Půjdeme co? 30 vteřin. Jednoduché. Rychle, připrav se. 3. Pojď se mnou. 2. A jdeš. 30 vteřin. A pulzuješ. Tlačíš zadek za sebe. Chodidla na podlaze. Nádech, výdech zhluboka. A hudba naplno. Pusti vlastní hudbu. Super, pokračuj. Poslední vteřiny. Pokračujem. Hudba naplno. 3, 2, 1. Super. Vezmeš si velkou gumu. Půjdeme bend over row, to znamená do předkonu, malou gumu si nech na stehnech. Můžeš
omotáš kolem zápěstí, nebo si dáš tak, jak já. Jdeš do předklonu, lehce pokrčíš kolena, zádové svaly pracují lehce paže. S výdechem lokty u sebe, jdeš zpátky dolů a zase výdech, cvakneš lopatky, rovné záda, nehrbíš se a jdeš dolů. Takže se připrav a je to na tobě, jak budeš mít silný odpor od gumy, podle toho, jakou máš gumu. Připrav se a jdeme. Pokračuj. 30 vteřin. Skvělá práce, pokračujem. Zádové svaly, lehce paže. Pokračuj, konec. Super, teď jdeme velká guma. Jdeš na podložku, půjdeme chest press, tlaky, hrudník. Tak, gumičku si dám pod záda, chytnu si kraje. Tak, opatrně, ať udržíte, ať vám nevyletí pod lopatky na zemi. A ruce do pravý úhel, s výdechem tlačíš nad hrudník. Nádech, výdech nahoru. Pokud by to bylo náročné, guma by nespolupracovala, můžete i chest fly, to znamená v češtině motýlek, butterfly, a jedeš, jak kdyby chtěl někoho obejmout. Je to pouze na tobě, podle toho, jakou máš gumičku. Zase můžeš omotat kolem ruky. Připrav se. 3, 2, 1 a pojď. Jedna strana mi spolupracuje, druhá ne. Pořád tlačíš. Zcvakneš hrudník sobě, uvolníš lokty na zem. Výdech, ruce nahoru, zpátky na podložku. Tak pokračuj, poslední vteřiny. 3, 2, 1. Zůstaneme na podloze. Gumičku, půjdeme glutes bridge, to znamená most. Půjdeme s výdechem a nožky do od sebe k sobě. Budeš držet pozici mostu, glutes bridge, 90 stupňů kolena a s výdechem jdeš otevřít a zpátky k sobě. Otevřeš boky, kyčle a zpátky. Takže jenom gumičku si posuň tak, ať ti nevyletí. Zase podle toho, jakou máš gumičku, některá drží elastická, některá je látková, někdy může vyletět. Takže se připrav, svakneš půlky, 3, 2 a pojď. Otevřeš a zpátky k sobě. A k sobě. Pánevě nahoře, hip flexory vyrovnané, neprohýbáš se extra, netlačíš tu pánev moc nahoru. A jsme u toho. Pokračuj. Gumička nespolupracuje, již potřeba látková. A pojď, já jdu bez gumičky, pokračuj. Nic se neděje, pokud gumička vyletí, půjdeš bez gumičky. Super. Někdy je problém s těma gumičkama. Některé jsou látkové, drží lépe, některé jsou elastické, některé jsou gumové a nedrží. Super. Tak, půjdeme zpátky na záda. Kdo potřebuje doplnit tekutiny? Vezmeš si velkou gumičku, půjdeme dead bug. Ruce půjdou nahoru a budeš tlačit od sebe a budeš cítit odpor gumičky a hrudní koš se ti zapojí, lehce paže. Nožky půjdou nahoru, s výdechem půjde pata k zemi, pořád roztahuješ gumičku, ruce od sebe, bedra na zemi a s výdechem se dotkneš. Nezapomeň, soustřed se, bedra jsou celou dobu na zemi, gumičku roztahuješ od sebe, a cítíš hrudní koš a spodní bříško. Takže se připravíme, jdeme na to. Nádech, výdech zhluboka, připrav se, jdeme 30 vteřin, 3, 2, 1 a pojď se mnou. Pata na zem, s výdechem, ruce od sebe, pokračuj.
trošku se zvedneme, jdeme na spodní část těla, malou gumičku si dáme na chodidla. Tak, na chodidla, ne na nohy. Půjdeme do pozice hip hinge, to znamená ohnutí, půjdeš dopředu, lehce pokrčíš nožky a půjdeme do strany. Půjdeme 5 kroků do strany, ze strany do strany, 5 kroků, 30 vteřin, budeš cítit hýžďové svaly, lehce stranu stehem. Takže se připrav, neprohýbat, nehrbit se v bedrech, do předkonu, rovné záda. Připrav se, kdykoliv výdech, nádech. A jdeme na to. 5, 4, 3, 2, 1, zpět. 5, 4, 3, 2, 1 a zpět. 5, 4, 3, 2, 1 a pokračuj. 5, velké kroky, ať cítíš napětí v gumičce, odpor, ať cítíš pěkně pálení v zadečku. Je to kratší doba, pouze 30 vteřin. Věř mi, že kdybys dělala minutu, tak se nepostavíš. Super! Tak, malá gumička za námi, teď si sedneme na zem. Poslední dva cviky. Tak, gumičku na chodidla, rovné záda. Můžete si obmotat, zase nevím, jakou gumičku máte. S výdechem přitáhnete horní část zad. Musím popadnout dech, jak mluvím rychle. Tak, horní záda, lac, velké zádové svaly a přitahuješ. Takže se připrav, s výdechem přitáhneš lokty u těla, rovné záda, nehrbíme se, nezvedáme ramena nahoru, takže se na to připrav. 30 vteřin, poslední dva cviky a půjdeme druhé kolo zase od začátku. 3, 2, 1, pojď. Výdech. A zpět. Výdech. Brana nahoře, dívej se před sebe, nehrbíš se, rovné záda, lokty u těla, ramena tlač dolů a za sebe. Pak nás čeká poslední cvik. Tak, jsme skoro tam. Konec. Super, poslední cvik. Půjdeme na kolena. Trošku náročnější. Zase podle toho, jakou máte gumičku. Podle toho si uchopíte, můžete mít dva pásy, chytnete si zvlášť, protože jdeme na triceps overhead, to znamená přes hlavu. Důležité, pupík vevnitř, zapojené břišní svaly, střetí láno, jak se tady neprohýbáme. Ruce jdou za hlavu a s výdechem jdeš do prodloužení. Výdech, výdech. Takže zapojený triceps, jdeme 30 vteřin, takže se připrav, gumičku, za hlavu, připrav se, 3, 2, 1 a pojď se mnou. To samé, jak kdybys měla činku, ale máš teď gumičku. Brada nahoře. Tak, kdo má dlouhé vlasy, tak jak já, už mě to tam zlobí, ty vlasy. Super. A vydýcháš. Takže tricep za námi a máme všechny cviky. Jdeme druhé kolo. Já si upravím vlasy. Připrav se, doplň si tekutinu a jdeme od začátku. Doufám, že si pamatuješ. Dřepy, squat a budeme pulzovat. Takže posilování. Přední strana stehen, zadeček a jdeme na to. Takže gumičku a půjdeme 40 vteřin, dáme si to trošku delší. Jdeme na to. Takže gumičku na stehna, připravíme se, jdeme 40 vteřin, nožky od sebe, nezapomeňte, rovné záda. Připravit, 3, 2, 1 a pulzuješ, pojď. Tlačíš zadek za sebe. Nahoru, dolů. Jdeme delší. 40 vteřin. Nádech nosem, výdech ústy. Pak nás čeká bend over row. To znamená zádové svaly. Pokračuj, pokračuj.
Pulzuješ. Dolů, nahoru, pěkně, žeš dolů. Cítíš zadek a stehna. 15 vteřin. Ještě pojď poslední vteřiny. Jestli cítíš pálení ve stehnech, je to skvělé. Tak to má být. Žádné problémy s koleny, kyčly. Žádné problémy s klouby. Vydýchej. Tak, gumičku si nech na stehnách. Teď jdeme velká guma, půjdeme do předklonu, lehce pokrčíme kolena, zadek tlačíš za sebe, do předklonu, bent over row, takže přítahy u těla, přitáhneš lokty nahoru. Připrav se, jdeme delší, 40 vteřin. Připrav se, 3, 2, 1, pojď se mnou. Pokračuj. Pojď, pojď, pojď. Ještě pojď, lokty u těla. S výdechem přitáhneš. Poslední vteřiny. Hudba naplno a konec. Tak, nezapomeň tu hudbu, ať tě namotivuje. Jdeme na podložku. Tak, gumička jde pod záda, tak aby jsme si chytli správně a jdeme hrudní tlaky, chest press. Tak, ať nám gumička nevyletí. A s výdechem ruce nahoru a zpátky. Výdech, nádech zpět. Takže se připrav, trošku posunu. 5 vteřin. Ruce od sebe s výdechem tlačíš nahoru. A pojď. Výdech. Nádech zpět. Pokračuj. Pojď se mnou. Svakneš hrudník sobě. Zapojené paže, hrudník. Prsní svaly. Poslední vteřiny a konec. Super. Velká gumička jde stranou. Já mám sucho v krku, tak se napij. Jdeme glutes bridge. Teď uvidíme, jestli mi ta gumička zase vyletí, nebo mi zůstane na stehnách. Můžete kdykoliv bez gumičky. Je to náročnější s gumičkou, více efektivní, ale pokud máte problém tak, jak já, můžete bez gumičky. Připravte se. Pádek nahoru, ruce podél těla, paty k zadku a pojď. Výdech, nádech k sobě. Svaknuté půlky, pořád máš minci mezi půlkami. A zase, hudba naplno. Pojď se mnou. Tak. Tak ať zpevníš jižďový sval, nezapomeň, jižďový sval je důležitý pro chůzi, pro běh, pro stání, pro balanc, rovnováhu. Poslední vteřiny. Pokud máš silný, zpevněný zadek, všechno hry jednodušší. Tak, konec. Super. Gumička může zůstat na nohách a já si myslím, že máme dead bug. Máme. Takže, ruce nad hrudník, pokrčíš nožky, teda pokrčíš, ano, půjdeme nožky spolu, zároveň, tak, připrav se, ruce půjdou od sebe, 3, 2, roztáhni gumičku a pojď, výdech, nožky na zem, zpátky nahoru, výdech, neohýbej zápěstí, máš ruce jako pěst, bedra na zemi, pořád roztahuješ gumičku, cítíš napětí. Ještě pojď. Skvělá práce, pokračuj. Pojď, pojď, pojď. Ještě pojď. Bedra na
zemi. Konec. Super. Tak. Jdeme si sednout. No, počkejte. Jdeme nahoru. Půjdeme nožky. Půjdeme 5 kroků. Zase ze strany na stranu. Pak si sedneme. Takže pojď do strany. Do předkonu, zady za sebe. Na chodidla, gumičku a jdeme. 5, 4, 3, 2, 1, vyměníš. 5, 4, 3, 2, 1, vyměň. 5, 4, 3, 2, 1, vyměníš. 5, 4, 3, 2, 1, vyměníš. 5, 4, 3, 2, 1, pojď ještě, poslední vteřiny, pokračuj ze strany na stranu. Pak nás čeká horní část těla, záruvé svaly, 5 vteřin. A konec. Teď si sedneme na zem, vezmeme gumičku, dáme na chodidla, nožky, rovné záda. Půjdou přitahy, lokty u zad. S výdechem přitáhneš, otevřeš hrudník, ramena tlačí za sebe. Připrav se. Jdeme na to. 3, 2, 1 a pojď. Je pouze na tobě, jak těžké si to uděláš s gumičkou. Jaký velký odpor od gumičky budeš mít. Brada nahoře, dívej se před sebe. S výdechem přitáhneš. Pokračujeme. Ještě pojď. A poslední. Tak. Jdeme naposledy. Triceps. Poslední cvik. Takže gumičku pod kolena. Ruce dáme za hlavu. Vidíme, co můj culík. Takže se připrav. Triceps extension, triceps prodloužení. 3, 2, 1. Výdech nahoru. Nádech zpět. Zapojené břišní svaly, rovné záda, pupík vevnitř. Lokty u hlavy. Můžeš spojit prstíky, proplést. Brada nahoře. Zase se automaticky dívám dolů. Pokračuj. Brada nahoru. A konec. Tak, druhé kolo za námi. Doplníme tekutinu a jdeme na poslední kolo. Takže doplň tekutinu, vydýchej si. Jdeme na poslední kolo. Krátké přestávky a jdeme první. Dřep. Necháme si 40 vteřin. Už víš, co tě čeká. Takže už jenom hudbu naplno. Poslední kolo. A jdeme na to. 40 vteřin. Dřepy, pulzování. Takže se připrav. Jdeme na to. 3, 2, 40 vteřin. A pojď. Pulzuj. Nahoru, dolů, pěkně zady tlač za sebe. Držíš rovné záda, neprohýbáš v bedrech. Pokračuj, pokračuj. Nádech nosem, výdech ústy. Deset vteřin. Zadek tlač za sebe. 3, 2, 1. Tak, velká gumička. Jdeme bend over row, už znáš. Takže se připrav do předklonu. Gumu pod chodidla. 3, 2, 1.
Pojď. Pokračuj. Rovné záda. Pojď, pojď. S výdechem. Lokty u těla. Pokračuj. Ještě pojď. Pořád můžeme. Konec. Super, jdeme dál. Jdeme na podložku. Gumičku si dáme pod záda. A jdeme chest press. Takže hrudník. Připrav se. 3, 2, 1 a jdeme na to. S výdechem paže k sobě zcvakneš hrudník, prsní svaly, paže. Pokračuj. Ještě pojď se mnou. Výdej nahoru. A konec. Super. Teď jdeme. Glute bridge, nožky od sebe k sobě. Uvidíme, jestli mi vydrží gumička. Připravíme. 3, 2, pádek nahoru. A jdeš nožky od sebe k sobě. Pořád cvaknuté půlky. Kdykoliv si mě vypni a doplň ke kutiny. Už jsme skoro v půlce. Posledního kola. Pak už jenom protáhneme. Zaměřeno na hýžďový sval, zádové svaly, břišní svaly a střed těla. Konec. Super. Teď jdeme ho mrtvého brouka. Dead bug. Připrav se. Nožky nahoru. Bedra na zemi. Gumička v rukách. Rozděl gumičku a pojď. S výdechem paty na zem. Pokračuj se mnou. Skvělá práce s výdechem. Pojď ještě. Pojď, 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 vydržíš. Výdech. Výdech, bedra na zemi, pupík tlač na zem. Dovnitř, přes svaly na bedra, bedra na zemi. Konec. Super, tak. Doplní tekutiny. Malá gumička. Na chodidla. A jdeme ze strany na stranu. Takže se připrav, lehce do předklonu, zadek tlačíš za sebe, 5 kroků do strany. 3, 2, 1, pojď. Ze strany na stranu. Doufám, že máš více prostoru, pořádně nožky do strany, ať cítíš odpor v gumě a zapojené svaly. Velký hýžďový, medium, glutes a jedeš. Střední velký hýžďový sval a pojď. Posledních 10 vteřin. Ještě můžeš. 3, 2, 1. Tak, sedneme si na podložku, poslední 2 cviky. Tak. Rovné záda, obmotej si gumičku,
záda, brada nahoře a pojď. Přítahy. Lokty u těla. Pořád přitahuj, přitahuj, soustřeď se. Pokračuj, poslední vteřiny. Konec. Tak a jdeme na poslední, na triceps, takže na kolena, gumičku pod kolena, pod zase podle toho, jakou máte, tím, že já mám spojenou, takže si propletu ruce, tak. Časováč a posledních 40 vteřin. Neprohýbat bedře. 3, 2, 1, pojď. Pozor na vlasy. Poslední cvik. Triceps, paže. Neprohýbat bedře. Konec. Tak je to za námi, protáhneme, můžeme zůstat na kolenách, ruce si dáme za sebe, s výdechem doupaže nahoru, protáhneme přední stranu těla, takže hrudník, paže, biceps, triceps, 5, 4, 3, 2, 1, uvolníš ruce, dáš si jednu na hrudník, jednu zatlačíš. Nádech, výdech zhluboka. Ramena, lopatky. 5, 4, 3, 2, 1. Pokud by to bylo málo, pust si video znovu, nebo si půjď další video, které mám na seznamu. S posilováním, s činkami, s kettlebellem, bez činek, vlastní tělo, vlastní váha těla, kardio, anebo se jenom protáhni. Jogu si můžeš zvolit. Uvolníš triceps, ruku za hlavu, neprohýbat prsty mezi lopatky, 5, 4, 3, 2, 1, vyměníš, 5, 4, 3, 2, 1, uvolníš, zvedneme se nahoru, budeme protáhnout přední stranu stehna, kolena o sebe, nádech nosem, výdech ústy. Cítíš přední stranu stehna. 5, 4, 3, 2, 1. Vyměníš. 5, 4, 3, 2, 1. Nožku si dáš před sebe, jednu pokrčíš, jednu protáhneš se, chytnout chodidla, protáhneš zadní stranu stehen, lýtkový sval, 5, 4, 3, 2, 1 a vyměníš. To samé druhá strana. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Jdeme nádech, ruce nahoru. Výdech dolů. Pojď ještě nádech. Výdech. Pojď naposledy. Nádech. Výdech dolů. Skvělá práce. Takže doplňuj tekutiny, kdyby si měla zájem o můj program, napiš, řeknu ti více.